PVA Expo Praha v Letňanech hostí již 25. ročník veletrhu 4Arch a na něm je jedním z vystavovatelů také společnost Beton Brož SRO. A vedle mě už tady sedí pan Aleš Homola, dobrý den. Dobrý den. Regionální ředitel oblasti Čech a Vysočiny. Když se řekne beton brož, tak pod slovíčkem beton si můžeme představit jenom takové ty šedivé tvárnice, ale vaše společnost nabízí beton v úplně jiném využití. Vy máte několik modifikací a na první pohled to hlavně vůbec nevypadá jako, že to je beton. Můžete nám o tom prozradit něco víc, co vlastně vaše firma všechno je schopna vyrobit a nabídnout? Firma Beton Brož samozřejmě vyrábí i ty jednoduché prvky, o kterých jste mluvil, ty, s kterými se můžeme potkat dnes a denně před supermarketem, na silnici, na chodníku, chodíme po nich a už ani nevnímáme. Ale samozřejmě máme i celou řadu výrobků, kterými se právě odlišujeme od ostatní konkurence a díky kterým si nás zákazníci v poslední době čím dál více vyhledávají. Dobře, a když můžeme tedy přiblížit, jaké tvary se vlastně z betonu, dá se vyrobit úplně všechno nebo imitovat jakýkoliv materiál, nebo jsou nějaké základní stěžejní materiály, které vy máte v nabídce? Určité technické omezení samozřejmě je, ale my našim zákazníkům říkáme, že dokážeme vyrobit všechno, co si jenom představí. Takže když se bavíte o těch imitacích, tak v poslední době samozřejmě lidé mají zájem o přírodní věci, takže my jsme přizpůsobili náš sortiment tomuto požadavku a máme segment výrobků, kterému říkáme tvář dřeva a tvář kamene. Tyto prvky jsou velice podobné dřevu a kameni a právě imitují tento přírodní povrch. Čili se používají spíš na zemi, aby kde vlastně třeba dřevo vlivem počasí a velké zátěže může dostávat takovou zátěž, že to nevydrží a beton vydrží mnohem víc. Takže jsou nějaké typy dřeva, které vy můžete napodobit, nebo je jeden konkrétní? Jedna z hlavních výhod, jak říkáte, je ta, že beton samozřejmě vydrží více než obyčejné dřevo. My vyrábíme celou řadu prvků, takže jsou to dlažby na zem, jak říkáte vy. Vyrábíme ale i prvky, které dokážou vyřešit různé terénní úpravy, takže palisády, schodištové prvky, dále samozřejmě ploty. Dnes u nás lidé chtějí mít svoje území ohraničeno, takže vyrábíme ploty, které vypadají jako ploty dřevěné, přesto jsou z betonu. Další věc jsou květináče, které taky vypadají jako dřevěné, ale jsou z betonu. A jen tak vítr je neodfoukne? A i kdyby přišel větší uragán, tak je moc nepřeklopí, i kdyby na tom byl vysoký strom nebo v tom květě. To je jedna z dalších výhod, protože ty výrobky samozřejmě tím, že jsou z betonu, tak jsou poměrně těžké, takže i tohle to může mluvit pro náš výrobek z betonu. Jinak umíme v podstatě to dřevo napodobit tak důkladně, že na našich prvcích najdete i dírky od červotočů. No prosím vás. Tak co ještě tak by se dalo? A plíseň umíte taky napodobit? Plíseň dřevěnou? Plíseň umíme taky napodobit. Ne, že by to asi někdo chtěl záměrně. Divil byste se, ale právě na veletrhu, kde často vystavujeme naše prvky, tak jsme často svědky diskuzí, kdy manželské páry se hádají o tom, zdali je to opravdu dřevo, nebo je to beton a my je pak musíme rozsoudit. Musí si zaťukat. A musí si zaťukat, popřípadě si potěžkat, protože další část té naší produkce jsou i, je to i zahradní nábytek, takže stoly, lavice v různém provedení a například takový stůl ve tváři dřeva váží 440 kg, takže páni. Zákazníci, kteří říkají, to je pěkný dřevěný stůl, tak jim řekneme ano, tak si ho zkuste potěžkat. Tak si ho zkuste potěžkat, dejte si ho na zahradu a máte ho tam už na furt, protože jen tak asi, no, nebo museli by svolat celou vesnici, aby s ním, nebo nějaké širší okolí, aby s ním mohli vůbec někam pohnout. No a já jsem u vás zaslechl nějaký výraz modern. Můžete mi k tomu říct něco víc? Modern. Jak už název napovídá, bude se jednat o něco moderního. Takže jedná se o řadu výrobků modern a maximodern. Mm-hmm. Jedná se o dlaždice, hladké betonové dlaždice, které mají jednu podstatnou výhodu. My jinak to máme takový pěkný slogan, je to absolutní svoboda rozměru. Aha. To znamená, že vy si usmyslíte, že si kolem svého domu nebo na terasu položíte dlažbu, která bude například metr krát 2,5 metru, aby jsme schopni vám ji na zakázku vyrobit. Dokážeme i takové kousky, jako je dlaždice 2x3 metry, to je maximální rozměr, který umíme vyrobit.
A to je největší dlaždice na českém trhu, kterou dokáže vyrobit. Vyrábí se v různých tloušťkách, my navrhneme potřebnou tloušťku dle užití té dlažby, takže samozřejmě tyto dlaždice jsou i pojezdové, umíme ji vyrobit až do tloušťky 20 cm. No páni, a ještě mi řekněte, pro letošní rok přichystali jste si pro návštěvníky veletrhu nějakou speciální novinku? Tak přichystali samozřejmě, jak už jsou naši zákazníci zvyklí od nás, každý rok přijdeme s něčím novým. Letos bychom chtěli představit výrobky z řady Lycreed. Já se nemluvím dobře anglicky, ale určitě ti, co anglicky umí, tak pochopí, že je to spojení slov beton a světlo, takže jedná se o průhledný beton. Aha. Náš prvek Lycreed má jednu podstatnou výhodu, je to prvek nosný. Mm-hmm. Takže prochází jim světlo a přesto je to nosný prvek, takže je vhodný ke zdění příček, kde efekt světla využijete v interiéru. Je to mezi architekty velice žádaná věc. No fajn. A když tady tak koukám před vás, tak tady jsou nějaká kolečka, vypadá to jako prstínky. To je jako betonový šperk? Nebo co pak to představujete? I takové věci umíme z betonu, takže vyrábíme i betonové šperky. Tady můžete vidět v podstatě soubor prstínků, které z betonu děláme. Jsou dodávány v betonové krabičce designové s betonovou slámou. Betonová sláma? Ano, betonová sláma. To jsem ještě neviděl, betonovou slámu. Můžete se příští podívat. Rok přijdete s betonovými telefony, předpokládám, nebo něco podobného. To nevím, jestli budeme pouštět do telefonu, ale určitě je to zajímavý druh výrobků, takže určitě budeme přicházet s dalšími inovacemi a dalšími prvky. Vidíte, že jsou to prsteny, které mohou sloužit buď k slavnostnímu užití na nějaké slavnostní akce, ale k běžnému nošení, což můžete vidět na mě. Musím říct, že to vypadá skutečně neobvykle a při bližším zkoumání vás napadne, jako je to skutečně beton, anebo je to nějaká imitace betonu, takže je to skutečně beton? Je to skutečně beton. Prsten má jádro z chirurgické ocely a je potažen betonovou směsí. Mm-hmm. A to se dá dodat i v nějakých jiných barvách, než je šedivá, nebo je to jako typicky charakterová barva pro beton? Samozřejmě beton se dá obarvit, takže by se to dalo dodat i v jiných barvách, ale myslím, že tato barva je přírodní, je plně dostačující svému účelu. Čili jestli chce mít někdo manželství na beton, tak si může pořídit snubní prstínky. Jestli chce mít někdo vztah na beton, ať zvolí náš betonový prsten. No já jsem zvědavý, s čím přijdete příští rok jako s novinkou, ale prozatím tedy děkuji za vyčerpávající informace a doufám, že na stánku vaší firmy zákazníci najdou to, co nikde jinde, protože betonové šperky, to jsem skutečně ještě nikdy nevěděl. Děkuji za vás čas, nechte se překvapit. Rádi přijdem.